se závodu se podařilo odstranit. A nyní model Saab. Krásný nízký průlet nad dráhou. Maketu švédského stíhacího letounu Saab Draken J-35 v rakouském Markingu. Zahájení tohoto obratu musí zvýšit výkon pohonné jednotky. Jinak by vystavoval model nebezpečí pádu. Ano, a přistání krásné, no ta výdrž, viděli jste to? Na hlavní podvozek a to přední kolo řádově několik sekund bylo prostě ještě velké. Tak, nyní uvidíme dalšího pilota z Rakouska. Stefana Husse a jeho model Eurosport. Závada byla již opravdu řízení směru výtokových plynů, který umožňuje prostě lepší manévrovatelnost tohoto letounu. Pilot nám to pravděpodobně předvede, co všechno to obnáší. Blíží tak těm 300 km za hodinu. Ano. Ano a utažená zatáčka. A to pravdě, ano. A tohle jsou obraty, které umožňuje vlastně vektorovaný tah. To znamená na velice malých poloměrech utažené obraty. Aerodynamické plochy by to nezvládly, protože při tak nízké rychlosti nejsou dostatečně obtékané a nebylo by možné vlastně ten obrat tak utáhnout. Ano, vidíte, že teďka vychýlil osu tahu a letí vlastně uspořádání, kdy to letadlo téměř hrne vzduch. V okamžiku, kdy ty aerodynamické plochy na konci křídla vlastně nejsou téměř obtékané, to znamená veškeré manévrování je řízeno vychylování vektoru tahu. Ano, minimál, naprosto nesmírečná minimálka. To je vlastně minimálka, kterou bez vektorování tahu nikdy nedostane. Vektorování tahem. Opět maximální rychlost. Neuvěřitelně utažený obrat. A tak nebudu to ani dál komentovat. Viděli jste sami, co tento model vlastně dokáže. Takto dynamickou letovou ukázku jsme zde ještě neměli. Kirill naplno tu jednotku, to znamená, a to je ta plochá vývrtka, kterou jsem avizoval, kterou ten model vychylením osy může dosáhnout. Takže vidíte, vážení diváci, že jsem jenom tak neplácal, že opravdu tady to vektorování tam umožňuje obraty, které běžný letoun nezvládne. Že se silný protivítr zkracuje to přistání. Ano, opět krásné dosednutí na dráhu a pěkné vybrždění, ano, v té trávě. Takže ještě jednou to byl Stefan. Samozřejmě vektorovaný tak používají všechny hypermoderní stíhací letouny. Samozřejmě i dvoumotorové letouny a ty samozřejmě v tom okamžiku mají ještě i další možnosti.
formová fáze vlastně do těch vyšších obrátek je taková. Sami jste viděli, že samozřejmě model může havarovat. Samozřejmě nejde jenom o to, že by pilot mohl udělat chybu, ale samozřejmě technická závada může způsobit neovladatelnost modelu a pak je lepší, pokud se model pohybuje opravdu v prostoru mimo areál a mimo diváky. Ostatní piloty. Ano, nízký průlet. Ve třech metrech, velmi elegantní, na 50-60% výkonu té turbíny. Bohatě to pro běžné letové obraty stačí. Snaží se udržovat konstantní vlastně letovou rychlost, působí to velmi realisticky. A uhlazeně, taková letová ukázka, i ty obraty nasazuje velmi v klidu. Takže pilot už nám otevřel podvozek, takže opět vizuální kontrola, je vše v pořádku. Ano, zabával nám rozloučenou. Fotograf fotí a nemá tam vlastně takovou žádnou tu dramatickou oblačnost, tak ten snímek je takový fádní. Takže přece nějaká oblačnost je vždycky lepší. Ano, a pilot si krásně vyhrál s tím přistáním, to si vyloženě vychutnal. Ještě tu závěrečnou fázi podržel a pro základní výbavy to z toho, co ten buský model v podstatě není za mobilní. Sebou do hrobu moc pilotů. V podstatě ve své době ke konci jeho kariéry se mu říkal létající rakev. To samozřejmě výrazně zhoršuje podélnou manévrovatelnost. Příčně ten model velmi obratný, letoun velmi obratný, ale podélně vlastně ty poloměry těch přemetů a všeho jsou poměrně značné. Hledově je to samozřejmě velice zajímavý model, ale ty letové vlastnosti samozřejmě nejsou úplně optimální. Ano. Lesní jde na přistání. Vidíte, že ten model je i příčně nestabilní, že vlastně takovou tou dlouhou trubkou je celkem problematické přistát.
14, délku 20 a 14 kg váhy je, jak už jsem tady zmiňoval, Yeti z české produkce. V náklonu, to nám zapozována pro fotografii, aby když udělají snímeček, aby se ten model tam objevil celý. Průlet na zádech, ano. No, to je parádička, opravdu. Při této rychlosti. Nádhera. Pět nízký průlet. Podíváte na tu výtrkovou trubici z turbíny, tak vidíte takové to klasické vlnění vzduchu, které můžete vidět i na letišti, nebo když se umoří, ale když se přestává. Tahle turbína a turbína Rolls-Royce běžná ve všech těch bodů. Krásný výkruh, půlíkruh na záda. Se můžeme kochat tím, že zaplo na konci křídel krásné osvětlení, velmi působivé, škoda, že není 10 hodin večer, bylo to ještě hezčí. Tak tohle tu následuje pomalý. Nevím, jestli vidím správně, ale Viper Jet už má venku podvozek, takže velmi pravděpodobně bude na přistání. Krásně fouká. Takže se to jistě podaří. Výborně, jak se říká, nahoru může, dolů musí. Děkujeme Fritzi Pettingerovi. Víte, že to prostě hraje do posledního okamžiku. Děkujeme. Krásné návrat. Jan Horák, český pilot, který bude létat s modelem MDM-1 Fox.
dokáže Větroň provádět různé akrobatické prvky. Větroňů jsou velmi majestátné, vidíte, že přes to rozpětí, i když nefouká úplně moc, tak on se přidělá tady pěkně mání a přibližuje se. A tady už úplně bez motoru, nebo velmi snažený úplně, úplně bez motoru. A komorním letem doklouže až na dráhu. Brzdy vidíte, že velmi krásně přistává, má dokonce realistické brzdy. Ani doříct, ale prosím, zatleskejte Hanzovi, budete tleskat ještě asi víckrát, tak ty ruce nedávejte do kapes, protože on se vůbec ničeho nebojí. Protože nad Bodamským jezerem mají spoustu místa. Tak po jednom ostrém nízkém průletu následoval ostrý nízký průlet v zatáčce. Tak tohle bylo na rozdíl od předchozích ukázka minimální rychlosti a vidíte, jak ten letoun okamžitě dokáže reagovat na plyn a stoupá kolmo vzhůru. Předtím jsem zapomněl okomentovat těch asi 12 výkrutů za sebou. Je to patrně ve snaze zkusit technické možnosti nebo konstrukční vlastnosti toho letounu, ale ještě se nikdy nepodařilo úplně ukroutit. Výrazně zkrátil. Ano.
zakončí oficiální letový program. Poslední letová ukázka byla v podání Patrika Svíny, jednoho ze sponzorů dnešní modelářské akce Jets Over Czech 2018. Takže děkuji všem zúčastněným pilotům za předvedené excelentní letové ukázky. Bylo to opravdu zajímavé, různorodá škála modelů.